Dobrý den, po týdnu vás zase zdravím a vítám u dalšího úvodu do neděle, tentokrát 21. neděle v mezidobí. A inspirací mi tentokrát je jeden mladý pár snoubenců, se kterými jsem se setkal tento týden. A když jsme si společně povídali, proč vůbec mít svatbu v kostele, proč něco tak intimního, osobního vůbec předkládat před institucí církve, před boží tváří, proč to nestačí jenom na radnici, tak ta slečna se tak na mě podívala a řekla, mě to hlavně nějak přináší naději. Já vždycky, když přijdu do kostela, tak cítím hlavně naději, že přes všechny moje třeba těžkosti nebo křehkosti přeci jenom tedy to Bůh nějak vede. A to mně přijde důležité nějak zaslechnout. Možná, co můžeme jako křesťané na prvním místě nést dnešnímu světu. Světu, který je asi docela dost proměnlivý, měnící se, možná takový zmatečný, rychlý, možná také někdy smutný a je tam hodně nejistoty, tak to, co jako křesťané můžeme dávat, nabízet, to, co čím můžeme obohacovat svět, může být právě naděje. Ale není to nějaká naděje teoretická, musí to být naděje prožitá. A přijde mi, že spíš my sami tady musíme tu naději nějak žít a stávat se naším životním stylem, tím, jak přemýšlíme, tím, co děláme, sami vlastně těmi, kteří přináší naději, tedy Ježíše Krista, jeho přítomnost do světa, ve kterém se pohybujeme. A krásně k tomu jde první čtení této neděle, které je z 66. kapitoly Izajáše, což je moment, kdy ten prorok, ve kterém je to vysloveno, tak ten moment, ve kterém se prorok nachází, vůbec není jednoduchý, oni se vrací z babylonského zajetí a přichází opravdu veliké těžkosti a problémy. On jim vlastně dává takovou velkou právě naději, ale chce, aby to byla naděje prožitá srdcem a aby to nebylo povídání o naději, ale aby z nich jiskra naděje, nebo ta záře naděje opravdu vyzařovala dál. A když si přečteme to čtení pozorně, tak já jsem si tam pro sebe našel takových 5 kroků, které myslím, že můžou být jako dobrou pomůckou pro svoji sebereflexi, reflexi svých vztahů a že je to vlastně takové křesťanství v kostce. Nejdříve to začíná všechno tím, že se tam říká, že Bůh nás zná. Znám jejich myšlenky, znám jejich skutky. Tady ta znalost Boha, a možná, že my s tím nějak počítáme, víme, že Bůh nad námi nějak je, ale že mě zná, že na mě nezapomněl, že není pouze divákem, ale že je to hluboká znalost, myšlenky, skutky, to, co je viditelné i to, co je skryté. A je to znalost Boží, to znamená nejvyšší pravdy lásky. Není to, že mě policajt chytil u něčeho špatného, co jsem udělal, ale je to znalost. Je to láskyplná znalost mého života. V tom se mohu koupat. Tím to, myslím, začíná. Nejde o to, abych znal Boha, nebo abych poznal pouze, že Bůh je, ale já jsem poznal, že Bůh mě zná, že můj život nějak patří do jeho mysli. Potom se tam říká, že nás shromažďuje, nebo je shromažďuje. Což tedy nějak souvisí se vztahy, které jsou pro nás nějak důležité. Zase vidíme naši společnost, kde něco jde krásně, něco je, kdy jsme hodně rozděleni a nejenom v tom globálu, ale i v tom, v té každodennosti, v naší církvi, obci, farnosti. Možná se nějak snažíme dávat dohromady, nebo možná už jsme na to rezignovali. Každopádně Bůh nás tvoří jako společenství, pečuje o ty vztahy a shromažďuje nás, nechce nás rozdělit, nechce nám dát nástroj, abychom ty druhé ukamenovali a oddělili se od těch druhých, ne. Je to něco, co shromažďuje, co opravdu jako ty moje vztahy nasměrovává tak, abychom žili společenství. I teďka třeba začátkem školního roku přemýšlíme zase, jak ty farnosti dál vést. Nesmí to být naše projekty, není to to, že oni se shromáždili, ale jsou shromažďováni Bohem, to je vlastně každá mše svatá. Shromáždit se. A zase pocítit to, možná trochu promyslet, ale hlavně pocítit ve svém srdci, promeditovat si to. Jsem shromažďován.
v rodině, přes všechny ty slabosti nebo ty špatné věci, které Bůh právě zná a přesto to nějak dokáže. S tím souvisí třetí bod, že ti lidé jsou zachráněni. Tedy Bůh ano, dobře ví, kde hynu moje radost, naděje, plány a dokáže to zachránit. Dokáže mi nasměrovat tak, abych byl zachráněn. Takže to opravdu není nic o teorii, ale je to můj konkrétní život, se nasměrovává k dobru. Kde to cítím, jakým způsobem, kde bych to třeba potřeboval hlouběji, být zachraňován. A potom právě přichází zajímavá věc, že ti, kteří jsou shromážděni, zachráněni, tak jsou najednou posláni. Tohle je hodně častá dynamika, třeba u Marka, povolali, aby byli s ním a posílali je dál. To je vlastně charakteristika apoštolů, charakteristika křesťanů. My jsme shromažďováni, zachraňováni, cítíme, jak nás Bůh zná, jak nás má rád. A ne proto, abychom byli odděleni od těch ostatních, ale abychom byli posíláni. To znamená, když tohle to prožívám, tak to najednou nesu dál. A proč právě? Aby zjevili Boží slávu. Což mně přijde, to je to, že to, co jsem prožil, to prožívám znovu a znovu a často velmi nedokonale. To, co prožívám nějak jako v Boží událost v mém životě, tak to mě otvírá, posílá do světa, ne abych tam šel něco vysvětlovat, kárat, napomínat, ale abych nesl naději. Ta naděje touto začíná, stejně jako to začalo u mě, tedy ne káráním, ne povinností, ne tohle nesmíš, tohle musíš, ale tím, že jsem poznal, že mě Bůh zná a že ta jeho znalost je plná lásky. To je ta jeho sláva. A tu já potom nesu dál do světa. A potom opravdu ten svět a velmi konkrétně a zároveň jednoduše a přirozeně, tak to je to slovo, které jsem hledal, tak toto mohu nést dál do světa. Říkají se tam konkrétní národy, to jsou moji florbalový tým a ten pracovní kolektiv a tenhle ten člověk, kterého potkávám třeba někde v obchodě. A potom je tam ještě důležité daleké ostrovy. Mám jít i k těm dalekým. Nikdo není pro Boha dostatečně vzdálen, aby tam někoho neposlal. A tady ta naděje skutečně platí pro každého. Církev nesmí být úzkoprsá. Tak tady ty ještě, ty jsou tak nám nějak blízcí, tak ty oslovíme. A zbytek mě vlastně nezajímá, protože ty jsou příliš dalecí. Izajáš má často, se to tam opakuje, nebo několikrát se tam opakuje, že ten prorok, ten, kdo nese Boží hlas k těm vzdáleným zemím. Tak, tolik tedy inspirace k další neděli, konkrétně tedy k prvnímu čtení, zase moc doporučuji v klidu si přečíst, zastavit se u některých slov a tak nějak se jako s tím v klidu pomazlit, nechat to prokořenit, tím prokořenit náš život, jako když se nakládá maso, a tak to musí prostě se chvilku nechat uležet, podle mě i ta modlitba nejde jenom o hlavu, abychom si to promysleli. Můžu to takhle sdílet s ostatními, ale hlavně to nějak prožít a obrátit do modlitby. Tedy prosit nebo děkovat za ty věci, kde to nějak prožívám a také prosit o věci, které prožívám nějak těžce, že nejdou. Děkuju vám za vaši pozornost, vážím si toho, že videa sledujete a budu se těšit zase příští týden s Pánem Bohem.